Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Blížící se advent je obdobím společného setkávání. Inspiraci, čím pohostit návštěvu, můžete získat například v následující reportáži. V Pačejovském kulturním domě se uskutečnil další ročník gastronomické soutěže. Tentokrát o nejlepší chlebíček, kanapku a jednohubku. Je to již asi 7. ročník, předtím jsme měli různé jiné pokrmy. Tentokrát jsme zvolili takovouhle studenou kuchyni. Bližší podrobnosti vám řekne předsedkyně naší kulturní komise, která je zároveň předsedkyní přípravného výboru této soutěže. Jako téma letošní gastrosoutěže jsme si připravili chlebíčky, jednohubky a kanapky. Hodnotí se chuť, nápaditost a celkový dojem. Všechno hodnotí porota. Po obhodování naše další asistentky roznesou stejný vzorek, jako ochutnala porota i mezi vás, aby i vy jste mohli ochutnat. Celou akci hudebně doprovodil Jan Vondrášek. Krásné. Do dnešní soutěže máme přihlášeno 30 vzorků ve všech kategoriích. Porota ohodnotí všechny soutěžní vzorky. Rozhodnout o vítězi zajisté nebylo jednoduché. Každý kuchař má jinou představu o tom, jak by tyto pokrmy měly vypadat. Chlebíček patří k jedné nepostradatelné součásti naší gastronomie. Už několik desetiletí vlastně správný chlebíček obsahuje máslo, salát, salám, vajíčko a sýr. Kdysi je vyráběl Jan Paukert v Praze, ale jelikož pro dělníky byly tyhle ty chlebíčky velké, chtěli tak něco asi na tři kousnutí, tak potom z toho vytvořil kanapky. Kanapka teda nemusí již být na chlebíčkové vece nebo na rohlíku, ale vykrajuje se převážně z toustového chleba, nebo se používají různé slané krekry a nebo i listové těsto, z kterého se pečou různé tvary. Jednohubka je potom už vlastně to nejmenší, co může být, a také to nemusí být jenom na rohlíku, na chlebu nebo na vece, ale může to být na krekru, anebo může to být ovocná jednohubka, může to být i zeleninová jednohubka. Soutěž nakonec dopadla tak, že v kategorii jednohubky zvítězila Jaroslava Dubanová. Porota ocenila Kláru Klečkovou za nejlepší kanapky a vítězné chlebíčky připravila Pavla Klečková. Všichni soutěžící obdrží na památku další vařečku, kterou budou mít do své sbírky, pokud soutěžili ve všech ročnících, a pro tři nejlepší v každé kategorii je připravená hodnotná odměna, aspikový dort, aspiková bábovka a aspikový srnčí hřbet. Jak jistě víte z minulých reportáží, v Pačejově se koná skoro každý týden něco, připravujeme setkání seniorů, máme pozváno kolem 200 spoluobčanů a těšíme se, že je tady pozdravíme, řekneme jim, co je v obci nového, co připravujeme, pohostíme je a že se tady také společně pobaví. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější. Pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.